A pozor, pozor. OK. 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 Ježiškáva, byl životní gól. Tato sezóně dám i ten... Pěkný, ty pěkný. Ježiškáva, to bylo fakt těžké. Podívám, to bylo... Miracle round? Okay, okay, this is smart. I like this. I like that. If he gets it over, that is. Come on. Yeah. Oh, wait, hold on. Can we look at ZKS? Paul. Oh. Co děláme my týmu? Hail to the king, baby. Well, I mean, he's not upset. Well, yeah, he's happy with that one. A gift dropped up from above. No. Co stává, vole? Já jsem se trefila poslepu do té díry. LOL. Mega dobrá jsem, že? Kolik her máš za sebou? Ty vole, nevidím tam nic za mnou. To je v pohodě. Počkej, čo? Kámo, já jsem vysoko jak blázen. Plátku zase ty musíš být k němu. Ty jsi, jasně. Pohodě. Pohodě. A tak dál. Z***ný výmoly. Víte co, já jsem teďka zjistila, že jsem těhotná s opatem. Tak. Je to trošku tání. Mamo, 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 mamo! Pojď tam! Svině! Yeah. Kadry budou tři! Co to je? To je jak OP kouzlo? Co to bylo? Jak je to úplně sežr... Podážím hlavy. Jsem se koukla zrovna na zomri, keď zomreš, jsi mrtva. Pekne, ta si zachránila hru. Ďakujem, dám si víno. Dobrý, let's go! Čaman giftu je samozřejmě Šárce, což je největší královna. Vy viděli jste jí cosplay na Yennefer? Tvářila se asi takhle. Šlo jí to, no. Ne tolik, jako by to šlo mně. Já nevím, jak to, jako funguje. Nech se opřít o ten sloup. Já to mám dost opožděný, ale jako opřít se o sloup. Já tady takhle dám. What the? Aha!
What? Ty vole, ono to koryto skutečně funguje. Aha. Ty vole, to jsem nečekal teda, jakože to fakt skutečně naleje to koryto. Já tady v tom spím, ty vole. Jsi psali, že je to řečiště, no jo, ale ty vole, ve kterých hrách jako fungují řečiště jako... Jako fakt, jako řečiště, že jo. Aha. To si děláš? To je tak... To je taková prostě, what the fuck? Zaplacený zápas normálně, ale fakt jo. Prostě... na to normálně, kámo, to fakt není možný tohle. Každopádně, my se vrhneme na úkol. Oh, fuj. A... Dneska dáme, pánové. Chce čet. Co s těma sabama teda? Stejně jako včera, bude to platit do té doby, dokud nedostanu jakýkoliv ty vole vyjádření od Twitche, který bude dávat nějaký smysl. Prostě všichni streameři na český a slovenský scéně dostávají míň než kolik mají ve smlouvě procenta. Když máš Melikara a platíš mu 100 saba a má z toho 50-50, tak z toho nemá 50 korun, má z toho 40. Jo. To samý u Space, kde to je ještě horší, čím menší ten streamer je, to samý u Patrika. Jediný, kde to je dobrý, je tady a u Artixe a u těch streamerů, který mají 70/30. Kde potom, já teďko mám asi 57 korun z jednoho sabu. Což je furt o 13 korun méně, než kolik bych měl dostat. A když máte ty vole 9000 sabů krát 13 korun, tak to už je relativně slušný rozdíl na výplatě. Takže, pointa je stejně jako včera. Jestli máte rádi nějaký malý streamery nebo velký streamery, je to vlastně jedno na téhle scéně. Crowbar. Try dodging the bullet, Snoop. Zkus to mluvit slovensky. Poslej. To máš i na stramu. Prašit do k***e každá hra, tak těžká.